testuju natáčení na Sony Xperia 1 hlavním fotoaparátem ve 4K rozlišení při 60 snímcích za sekundu. Aktuálně jdu z kopce, takže se můžete podívat, na kolik jsou vidět otřesy. Vyzkoušíme, jak funguje přeostření. Přeostření moc plynulé není. Natáčím selfie video ve 4K rozlišení při 60 snímcích za sekundu na Sony Xperia 1. Můžete se podívat, jak se s tím telefon poradí. Testuji záznam videa na Sony Xperia 1.5 ve 4K rozlišení a můžete se podívat, na kolik si poradí s natáčením ve tmě. Vypadá to, že ty záběry ve tmě jsou až překvapivě dobrý, nicméně podíváme se potom až na výsledek. Testuji natáčení selfie videa na Sony Xperia 1.5 a můžete se podívat, na kolik zvládá záznam v noci. Na první pohled to vypadá, že na záznamu není skoro nic vidět. Zkouším to tedy ve Full HDčku s rozostřením pozadí a ještě si teda vyzkoušíme 4K. Tak a teďka natáčím v modu 4K. No a vypadá to zcela upřímně hodně špatně. Na záběru není vůbec nic vidět. Samozřejmě telefon možná dělá nějakou magii a záznam bude vypadat jinak. Spíš si to teda nemyslím, ale můžete se podívat. Když se teda nechám opravdu hodně ozářit lampou, tak teda něco je konečně vidět. Ale to je fakt přímé světlo. Takže selfie kamera za mě žádná sláva.